Bez velkých firemních zakázek se chráněné dílny nemůžou uživit. Čeští designéři proto už 4 roky vymýšlejí pro soukromý sektor výrobky, které dokážou vyrobit i zdravotně postižení. Krásné, funkční a přitom sloužící dobré věci. Takové jsou firemní dárky, které navrhli profesionální designéři a vyrobili zdravotně postižení v chráněných dílnách. Ti stožárničci, jak my jim říkáme, tak ty jsou vlastně inspirováni konkrétními stožáry vysokého napětí. Ta chráněná dílna se na tomhletom produktu konkrétně podílala tím, že vlastně vycpávali tyhle ty hračky a pak je zašívali. Sdružení Design Aliance svým projektem spojuje umění s podnikatelskou dobročinností. 99% dárkových předmětů, které se v České republice rozdávají, tak se vyrábí většinou v Asii, dovezou se do Evropy, zde se to potiskne a pak to lidé dostávají jako dárky. My jdeme jinou cestou, my vytváříme originální předměty. Pro chráněné dílny je výroba firemních dárků vítaným zdrojem příjmů. Úřady práce jim totiž od loňského roku proplácejí jen 3/4 platu pro zaměstnance se zdravotním postižením. I další změny zákonů je nutí ke schánění komerčních zakázek. Minimální mzda pro zdravotní postižení a tak dále, a to musíme spolufinancovat společně teda s dotační politikou úřadu práce a podobně, ale ten náš podíl v tom stoupá. Designéři chtějí v projektu pokračovat. Další dárkové předměty už jsou navržené a čekají na schválení a odeslání k výrobě do chráněných dílen. Pavel Šrétr, Česká televize.